Začnu se dělat z tohohle videa, já jsem smart a po roce a půl vychází nový video z Bravka, jo, sice správně. Hra, která je už skoro mrtvá, já ji pořád hraju. Ok, dobře, přiznám se. Zapl jsem jenom teď na video, začínáme tady s hezkýma 6-7 pohárkama na Ashovi, kterýho jsem testoval. Už jsem ho testoval. Jenomže co se stalo? Já jsem debilně nezapnul prostě jsem nezapnul nahrávání. Takže jdeme znova, jo. Jako bylo to celkem dobrý video, jenomže to by se nemuselo poslat úplně všechno. A začneme tady s solama. Pokud se vám tohle video bude líbit, samozřejmě dejte like, dámy a pánové. Pokud samozřejmě chcete, abych Bravko hrál pravidelně. Jako tohle prostě tohle je jakoby video z Bravka na hodně dlouhou dobu poslední, protože až zase za rok prostě vyjde, až zase za rok a půl vyjde zase video z Bravka, jo, prostě tradice. Ještě tady chcípni, bibino. Tak, krása. Pokud chcete ještě, abych si někoho přizval, není problém. Můžeme vyřešit. Abych to tady nehrál sám. Což doufám, že vám nevadí. Doufám, že vám nevadí to, že jsem tady já. Ok, takže chtěl bych se vás zeptat, co Vánoce? Za mě dobrý, kámo, takový jako do baga, víš co? Dobrý. Kámo, už je showdown, jo? To jsem ani nestihl zaregistrovat. Že už, tak já jsem zabil hodně lidí, už dost. Teda eliminoval samozřejmě. Samozřejmě jsem je eliminoval. Počkej mě, nechceš jít ke mně? Proč nechceš jít ke mně? Ok. Dobře, co seš? To seš Perl, ne? Seš Perla, mužská, nebo jak se jmenuješ? Doufám, že vyhraju, prosím. Jo, vamos. Co je? Ale už nebudu mít to 6-7 pohárků na Ashovi. To je trochu smůla. Ale jinak v pohodě. Okay, tady si otevřu tyhle věci. A můžeme znovu hrát, dámy a pánové. Doufám, že se vám tohle video bude líbit, actually. Jinak jakoby bych se vás chtěla zeptat, co říkáte na moje edity. V pohodě, ne? Takový dubavý, víš co? Stejně si myslím, že proč nefajtíte na Alprimo? Stejně si myslím, že ty, co se koukají na edity, tak asi se nekouknou na video, jak hraju Bravku, ale snad se někdo takový najde. Doufám. Jinak budu fakt smutný. Ale kdybyste neviděli moje edity, tak jako koukněte se na ně. Fakt jsou dobrý. Nebo aspoň já si myslím. Prostě je to takový do buga, jakoby, víš co. Se říká, já bych měl přestat sledovat Dodovy streamy. Ještě se vás takhle v mezičase zeptám, co říkáte na finále Stranger Things nebo celou 5. sérii. Já jsem ji hodnotil velmi dobře. Za mě to byla nejlepší série, co ve Stranger Things byla. Druhá byla 4., pak byla 3., pak byla 1. a pak byla 2. za mě. To je můj žebříček. Jako lidi říkají, že první série byla jakoby nejlepší a tamto a 4. byla 2. Ale za mě první série nebyla zase až tak dobrá, jak spoustu lidí říká. Ale samozřejmě každý máme svůj názor. OK. Zabil jsem nějakou pem těma svými botičkama. OK, sklik tady. Ty. S tebou nechci v Ape, fakt. Vážně.
Já nemám rád fightit proti Squeakovi, ale mám za něj rád. Rád za něj hraju, hele. Netrefil jsi mě, co? Hej, ale to je hrozný, jak máš vykantrovat Squeaka prostě? Jak chceš vykantrovat Squeaka, to ani nejde prostě. Brácho! A dost, mám dost. Teď kdybych byl klasik český youtuber, tak řeknu, že jakoby musí dát odběr, když to vyhraju, ale nenávidím, když to youtubeři říkají, proto to neřeknu. Ale přátelé, můžete dát odběr i když nevyhraju. Je to za free, stejně jako za free byl ten win, co jsem dal, dámy a pánové. A můžeme jít na další hru. No nic. Takže pokud byste chtěli, můžu zahrát taky jiný hry než Bravko. Záleží napsat, jaký já je milé rád natočím. Zároveň ještě dneska bych chtěl vydat aspoň jeden edit. A šel se editovat toto videjko a jako nebude to úplně lehké, že? Ale jako dá se, když chceš být úspěšný, víš co, tak jakoby musíš proto dělat hodně věcí. A já chci být úspěšný. V mnoha věcech. Tady ta Bonnie, ne, jo, dobrý. Prosím, zabij to, nebo aspoň zpomalte. Jo, nice, kámo. Jako to už bylo trochu horší. Jinak sorry za můj hlas, že za nějaký přeřeky a obecně za můj hlas, protože mám trochu rýmičku. Není úplně jakoby, nebo tak, spíš je období na rýmičky. A tak, víš to, takže zrovna mě jedna chytla, takže nice. Okay, pokud byste chtěli, abych někdy streamoval, nebo začal streamovat, samozřejmě můžete taky napsat. Docela dobře mě vykantroval a může vidět přes ty krabice. Co? Bráško. A ty už to nemáš, co? Tak to seš docela v prdeli, co? Já taky. Ne, proč jsem tam šel? Ne, kámo, čí, brácho, to jsem prodal. Ale plus 2 pohárky a winstreak zůstává, pokud se nemýlím. Ok, nezůstává. GG, to jsem kapku prodal, no nic. Jdeme na další hru, dámy a pánové. Minulý video, když jsem zapnul nahrávání, tak mi padla koletka, takže chtěl jsem ji původně otestovat i v tomhle videu, ale nebudu ji otestovat v tomhle videu, protože bych neměl obsah na další Bravl video třeba. Jestli nějaký vůbec ještě vyjde. A jo, jako vlastně vyjde za rok a půl zase. Prostě tradice. Za rok a půl vyjde další video z Bravka. Můžete se na ně těšit. Aspoň jakoby je to tak, jakoby taková vzácnost. Jo. Jestli Bravko ještě bude žít. Brácho, ne, to jsem prodal. GG. Jenom si jedám pohárek. No, nevadí. Tak jo, dáme pánové, vrháme se na poslední hru, bych to viděl. Už docela jsme jakoby pofarmili. Takže jsem rád za to.
že můžu vydávat videa. Tady ten kruh mě tady velmi štve, takže ho zabiju s dovolením. 20 životů, co umřeš už, ne? Vážně. Umři. Fakt umři. Díky. Tak dostal eliminaci. Samozřejmě jsme velmi friendly a neříkáme kill, ale říkáme eliminace. Poko byl eliminován. A teď i Bonnie. A showdown. Ok, mám 9 star powerek. To je dobrý. Jako viděl bych to na win, ale takhle na konec videa. Ok, jestli to nedám, jestli nedám win, tak prostě budu hrát do té doby, než ho nedám. Prostě to je takovej deal a já jsem win dal teď, takže to video už můžu ukončit. Takže dámy a pánové, tohle bylo moje video zbrávka po roce a půl. Můžete se těšit na další video, zase po roce a půl. V roce 2027 vydám další video někdy v létě, takže můžete se těšit. Do té doby budou vycházet edity, možná tam vyjde nějaká ještě jiná. A já se s váma tady loučím 123 pohárkama na Ashovi a 13 407 pohárkama a mějte se krásně, pozdravujte mámu a čus.